připraveno na startovní čáře SDH Strvice, omlouvám se. Tak a bylo v pořádku startováno. Výborně koší Gléňa. Tak, teď se uvidíme, jak si poradíme s mašinou. Rychle vodu dopředu. Tak a pozor na rozdělovači. Ale holky se nevzdávají, určitě to dodělají. Tak a máme tu výsledný čas a myslím, že holky si